A tazatel na druhém konci telefonní linky, nejednalo se o videohovor, mi položil otázku. Gregu, proč nemůžete zůstat u jednoho tématu, jako všichni ostatní autoři? Pohybujete se v nejrůznějších oblastech. Mluvíte o magnetických polích planety, o lidské DNA, koherenci srdce a mozku, starodávných civilizacích. Proč nemůžete zůstat u jednoho tématu, jako všichni ostatní? Ta otázka mě překvapila. Přemýšlel jsem, na co se mě ptá, a moje odpověď ho pak překvapila. Řekl jsem mu totiž zcela vážně. Zůstávám u jednoho tématu. Každá kniha, kterou jsem napsal, každé z témat, které jste zmínil, se týká našeho vztahu k nějakému aspektu naší životní zkušenosti, k nějakému aspektu našeho světa. Jedná se o náš vztah k fyzickému prostředí, k magnetickému poli Země, k ostatním lidem, emocionálnímu prostředí, k vlastnímu tělu, neuroplasticitě, biologické a genetické plasticitě, o které nyní víme, že existuje. Takže jsem mu zcela vážně řekl, dělám přesně to, na co se mě ptáte. Zůstávám u jednoho tématu, jen je to prostě opravdu obsáhlé téma. Týká se vás i mě. Uslyšel moji odpověď a řekl, dobře, dáme si vysílací pauzu. Pak odešel a už se nevrátil. Toto je téma, o kterém s vámi chci mluvit. Nežijeme ve vakuu pouze jednoho způsobu myšlení nebo jedné studie. Toho se pokusila docílit věda. Pokusila se náš svět rozdělit do škatulek, abychom je mohli studovat. Říkáme jim chemie, fyzika, biologie nebo geologie. A vy i já jsme produktem tohoto rozškatulkování. Když jsme chodili do školy, učili nás dívat se na svět tímto způsobem. Nicméně vy i já víme, že příroda v těchto škatulkách nežije. Matka příroda neví, kde končí geologie a začíná biologie. Dám vám skvělý příklad. Když jsem v 70. letech pracoval jako geolog, vypozoroval jsem, že se mění magnetická pole naší planety. Velmi rychle se zmenšovala. Zeptal jsem se na to svých kamarádů geologů. Co to pro nás znamená? Jsme biologické bytosti. Co to znamená, když se magnetická pole Země zmenší? A oni mi na to řekli, nás se neptej, my jsme geologové. Jdi se zeptat biologů. Tak jsem se zeptal svých kamarádů biologů, jak ovlivní lidskou buňku, když se magnetická pole Země začnou zmenšovat. A oni mi odpověděli, jsme biologové, jdi se zeptat někoho jiného. To byl krásný příklad toho, že lidé mohou být velmi znalí v jedné konkrétní oblasti naší zkušenosti, na kterou se zaměřují, a přitom zcela zapomínat na to, jak tato zkušenost souvisí s životem, který vy i já žijeme. Proto jsem se zaměřil na to, abych překročil tradiční hranice mezi vědami, abych čerpal z vidění našich předků a propojil 5000 let osobní lidské zkušenosti s nejlepšími moderními vědeckými poznatky. Mým cílem je vetkat tyto nové poznatky do starých moudrostí a vznikne něco, co je víc než věda sama o sobě. Je to víc než starodávná moudrost sama o sobě, víc než duchovní principy sami o sobě. Věřím, že to dlužíme sami sobě. Dlužíme to sami sobě a našim dětem v budoucích generacích. Musíme čerpat z moudrosti, která je na dosah ruky, bez ohledu na to, odkud pochází, zda z vědy, starodávných tradic nebo z duchovna. Potřebujeme čerpat z této moudrosti a být prozíraví. Hledáme pravdivé, upřímné a věcné informace, které nám pomohou najít skutečná řešení pro svět, ve kterém dnes žijeme. To je tedy můj cíl. To je to, o čem s vámi dnes chci mluvit. Náš svět se mění a už to dokonce vidí i skeptici, kteří to ještě před několika lety popírali. Nyní jsme téměř všichni na jedné lodi. I skeptikové říkají, dobře, něco se ve světě mění, tohle už není obvyklé. Zabývám se následujícími otázkami. Co uděláme proto, aby se nám žilo lépe? Co nám usnadní tuto změnu zdravým způsobem přijmout? Nejde jen o přežití nebo o čekání na to, až změny skončí, až se věci vrátí do normálních kolejí, až se život vrátí do normálních kolejí. Protože moje zkušenost mi říká, že toto je nový normál. Minulost je minulost.
Lidé nám říkají, že když se budeme řídit určitými zásadami, lze zvrátit klimatické změny, nebo že lze ekonomiku vrátit zpátky tam, kde byla před 10 lety. Říkají nám, že když se budeme řídit určitými zásadami, nastane mír. Žijeme ve světě, který jde kupředu. Změna jde kupředu. A my ji nezastavíme. Možná to ani nejde. Máme ale naprostou kontrolu nad tím, jak na tuto změnu reagujeme. Over how we respond to that change.